Takže já bych vás chtěl všechny pozdravit jménem Literária a chtěl bych vám všem říct, prosím vás, nekopírujte cizí písničky. Některým autorům se to nemusí líbit, pak to má docela drastické důsledky. Už nikdy víc lunatiky. Slibujeme, už nic neučorujeme. Au. Tu pomůže mi v téhletý době, ale znám jeden lék, pomáhá léčit duše láskou nemocný. Stačí prolomit led a poslouchat to co mají kouzlo všemocný. Ať je hudba tvůj lék a každý z nás má muziku svou. A je to. Zdravím, Elite Radio. Yo.